Ano, dneska se pokusím tančit, já budu tanečníkem v Minecraftu a snad mi to dneska vyjde. Tak nezapomeňte zadechat like, případně odběr. Ano, vím, že tohle natáčel Siri a Kari, ale prosím, vím to. Pokusím se tady mluvit nějak, jakože chápeme se všichni jako já. A pokusím se nekopírovat jeho, pokusím se to říct v mém podáním a v mém komentování videí, takže nezapomeňte zanechat like, případně odběr se zvonečkem a já si myslím, že můžeme jít asi na to, jo. Tak už jsem hele tady a by the way, jak jsem říkal, tady je taneční parket, jo. Ono se to jmenuje Block Party, prostě pokud nevíte, o čem je tady ta minihra, já tomu říkám taneční, protože si Rekker to tak pojmenoval. Prakticky jde tady o to, že vy vždycky do prvního hotbaru v inventáři dostanete jeden blok a vy se musíte dostat na ten blok, takže tak. Nejsem vůbec v tom dobrý, jo, takže tak. Ale napište, jak jsem vy v tom dobrý a OK, začínáme Block Party, time to dance, přesně tak. Schválně, co dostaneme za blok. Jo. A dostali jsme, a sakra ne, oh shit. Oh, takhle bylo docela těžký. Dobrý lidi, já jsem se trošku bál, ale dobrý, dali jsme to. Tak co dáme, co bude teďka za pločík? Ježišmajra, já už jsem zapomněl, že už to je. Doufám, že to je ono. Jo, dobrý. By the way, já nikdy vážně zapomenu a je to docela debilní. Ježišmajra, to je tady ta, že jo. By the way, tohle je minihra fakt jako o pozornosti. A proto je to tady i v noci, abyste si krásně prohlídli, co je co za blok. To je myslím tady ten red. Jo. Když tak on se vám to, že jo, napíše. Tak. A jako docela se mi daří, ale ono jako... Jo, like. Tak to bylo docela jednoduchý. Nezapomeňte zanechat like a někdy se možná s vámi i zahraju. Je to vlastně, že jak jsem říkal o tom, že vy tady dostanete to a musíte se dostat, tak to bude něco, co nemám určitě. Ne. A bude to ona. To spadlo hodně lidí, kámo. Oh shit, tak jo. Ok, nice, GG. No to je ona teda, jo, dobrý. No je docela hodně, takže v pohodě. Schválně se teďka bude. Vidíte, ta minihra, tak to je ona. Myslím, že jo. Jo. Kámo, já nejsem zase úplně nejlepší tanečník a tom, ale jako nejsem zase špatný, nice. OK. Jinak někdy sorry, že neumím komentovat, jo, je to tak. Mám co bude, žlutá. Budu na tady tam jednom bloku, ne? Jako takovej master v tanečku, v tancování, co? Tak tam jsem tady, jo, tady, tak to je na pohodu. Už je tady hodně hráčů. Jsme tady jenom 4, by the way, já nevím teda. Kam to bude něco těžkýho, tak ne. GG, ty vaga. Jinak tady krásně pak kdo vyhraje, tak tady je takový ten tajší parket, jo. Ale my asi půjdeme na další gamesu, jo. Kamu, ty bogo, ten je fakt dobrý, no, hezký, jo, krása. A napište mi do komentářů, jakým jste vy tanečníkem, jestli jste dobrý. Napište mi, jestli jste dobrý tanečníkem v Minecraftu nebo v realitě. Já teda úplně v realitě. Jak to říct, no, nejsem úplně nejlepší a by the way, nevím, spolu někdy nejlepší. Uvidíme, dejte like, tady krásně ty, jak se tomu říká, no, reproduktory a kamery, které to natáčají. Block party, time to dance, co bude. Já vždycky radši stojím tady, když to bude nějaká blbá barva. A je to blbá barva, ne! Oh shit, dobrý. Ono to vždycky odpočítává, kolik máme sekund, což je docela dobrý. Ne. Sakra. Ježiš. Ne! To jak jsem to dal? Ani nevím kam. OK, tak to je docela easy. Bojím, je to docela dobrý. Jako není to, tohle není špatná minihra. Tady jde jenom o té rychlosti a přesnosti, jaká je to barva. A proto je to i právě v noci.
to ona? Jo, je to ona. Já se to někdy kontrolu tak, že položím ten blok a pak chápete? Ano, tak tady bude nějaká fakt jako, která se najde. Dobrý, nice. Jo, co? Jako bydou nějaký ty barvy nejsou zase tak těžké, a nějaký jsou fakt jako ultra hardcore. Teď to nedám. Jo, rychle. Pojď. Oh, nice, GG. Dobrý. Ne. Tak to se přesně nechtěl. Ježí holko, nevidím přes tebe, pryč, dobrý. Ale jako dali jsme to, takže v pohodě. Jo, tady to. Nice, docela dobrý. Tak co to schválí? Oude. Bude? Kou, já jsem do té kolem tady tom kruhu, to je docela dobrý. Tak co bude teďka? Taká veselá barvička. Ani moc ne. Bíla není zase tak veselá. No, teďka mu tam a ta hudba nejvíc, to je dobré udělaný. Co dobrý, já jsem tak dobrý. Dobrý, nice, GG. Yes, přesně tak. Ale ne. Je to dobře jdou. Já tady tím jde, že nejsem tak špatný, když jsem ji nehrál asi 2 roky nebo 3. Jejda. Kámo, já jsem prostě na to lagerius. Oh shit. Tak teď se budu teda hodně na kraj, by the way. Vážně, ale je to tohle? Jo, je, a to ji není zase tak můžu. Protože mě to bude modrá. Ne, kámo, já tak nenávidím takovýto ten barvy, ono je to pak strašně matoucí. No něco. Hele, já si. Co to bylo? Já si na tím bajdové nikdy myslím, že to je. Tyjo, tady úplně taneční parket jak něco. Jojojojojo. Ty bohu, to je. To je kamo někdy hruza. Ty bohu, ne, já jsem. Kamo, to jak? Počuvaj, má to jak? Kamo. What the fuck? Ok, jdeme po poslední hru. Kámo, ale cikakas, kámo, jak vyhrála, ok, dobře, cikakas, to bylo dobrý, nice, GG, no. Tady krásně taneční parket, jo, jdeme si tady zatancovat, jo, ježiš, co to dělám, no nic, ale jak jsem říkal, dejte like, odběr s zvonečkem, a jo, ok, jdeme si dát poslední taneční hru, to jsou asi ty, které byly na druhém místě, ok, jo, jdeme na to. Jo, to je dobré, protože není to tak špatné. Schválně co bude, by the way. Já budu radši stát tady. No, vždycky ta začáteční mapa není tak špatná. Nebo taky, že je, kámo. A je to docela velice často, že je špatná. Nějaká dobrá? Jo, to je ona. Já si fakt někdy ty bloky pokládám, je to docela dobrý, jo. GG. Co bude teď? Ježiš, já vůbec nekomentuju video. Teď já jsem fakt jako, já vám nechci nic kecat, ale já jsem docela na tady to tančení dobrý. On se taky jmenuje Block Party, že? Hezký kroužek tady. Kroužek. Bože, kalspanu, dobrý. Tak tady by to mohlo být tady. OK. Pojď holko. Jo, dobrý. Kolo, tak to bylo štěstí. No, nevím kolik vidíš, ale asi. Tak to ne. Tak to. To jak se to počuvaj. OK, tak to je poslední hra. Pokud se vám tady to video líbilo, nezapomeňte zanechat like, odběr se zvoničkem, ale je to ona. Jo, je to ona. Takže jak jsem říkal, like, odběr se zvoničkem mě moc potěší. Případně mi nezapomeň. Jo, dej mi like bez zvonečkem a sleduj a dej odběr na kanále Exorák, bude za to moc rád a asi se mějte krásně a já se tohle pokusím dohrát, tak teda zatím tedy a